Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase velmi milý host, pan Zdeněk Jitra. Zdenku, vítej u nás ve studiu. Zdravím tě, Vladimíre, a zdravím posluchače Svobodného rádia. Děkuji za pozvání. My jsme se dozvěděli nedávno, že po skvělé akci, z mého hlediska to byla skvělá akce V4, která zamezila jmenování Timmermanse do čela Evropské komise, protože to za prvé, jak si říkal správně, je to socialista, ano. Za druhý je to člověk, který nenávidí V4, ano. Vyhrožoval nám i silou. A na její místo se dostala paní Ursula von der Leyen, nebo německy Ursula von der Leyen. A dokonce se tady u nás už objevily názory u takzvané alternativy, že si teda jako V4 nepomohla, že Timmermanse nechtěli, a tato, že je tvrdá zastánkyně vítačů migrantů, dokonce má doma u sebe ubytovaného jednoho migranta. A já si myslím, že on to tak není. Ale ty máš v podrobnosti, Zdenku, tak povídej, proč je to lepší než Timmermans, který je tvrdý a schopný. Ano. A právě si to, Vladimíre, dobře naznačil. Ona totiž Ursula von der Leyen, tedy ministryně, německá ministryně obrany, tak není tak schopná jako právě pan Timmermans, a ono je to viditelné na tom jejím politickém působení právě v Německu, protože do jakéhokoliv ministerstva ona vlezla, tam zůstaly takzvaně zbořené mosty. A pokud se podíváme na stav dnešního Bundeswehru, dnešní německé armády, tak po vedení právě Ursula von der Leyen, ministerstva obrany, vidíme, že německá armáda je v totálních troskách. Já tady jenom, než se dostanu k té tvý otázce, tak já tady jenom pro posluchače trošičku přiblížím na pár příkladech. Tak co se týče letectva německého Bundeswehru, tak to je šrotiště, dvě poslední letadla funkční, tak ty se srazily. Jak známo. Takže takhle dopadly vzdušné síly Německa. Další takovou zajímavostí je námořnictvo, kdy dnes si musí Bundeswehr pronajímat civilní lodě, aby němečtí mariňáci měli kde cvičit. Takže tam je to taky naprostá paráda. A bavíme-li se o pozemních tancích a tak dále, tak tam je to je šrotiště, jak jsem říkal. Takže opravdu po tom, co tedy působí a opůsobila Ursula von der Leyen, ministryně obrany, tak z německého Bundeswehru v podstatě nezbylo kromě trosek a šrotů vůbec nic. Je tady taky důležitý zmínit, že Ursula von der Leyen je jedna z nejméně oblíbených ministryní v Německu vůbec, a dokonce se těší ještě nižší oblibě, nebo popularitě, jak se říká, než samotná Angela Merkelová. A teď se vrátím k té tvojí otázce. Ursula von der Leyen já jsem o tom přesvědčený, je pořád lepší volba než Timmermans, a to už i z toho důvodu, že ten, kdo nejvíce protestoval proti tomu, aby ona tedy se stala tou předsedkyní Evropské komise, byla právě Angela Merkelová. A Angela Merkelová prostě nemůže tenhle ten její vlastně vstup na ten post vůbec rozdýchat. Jo, jsou toho plný německý média samozřejmě, takže
mě to udělalo v rámci toho, jaký byl výběr těch kandidátů a vůbec toho fungování té Evropské unie a tak dále, tak mě to udělalo docela radost. Už jenom kvůli tomu, že paní Merkelová to prostě nerozdejchává. Já jsem čet taky na německých serverech, že paní Ursula von der Leyen byla, ona to nějaká hraběnka, si říkala, ano, že jo, má 7 dětí aspoň, takže ona předtím působila na 3 dalších ministerstvech a odcházela vždycky a za ní zbyli, nezbyl spíš kámen na kameni. Jo. Každé ministerstvo, které vedla, tak totálně zničila. A proto si myslím, a to je moje další otázka, Zinku, názory u těch analytiků v uvozovkách, že jsme V4 si bere vítězství, že se tam nedostal Timmermans, ale že se tam dostala ještě horší, tak já si to nemyslím, protože jestliže, a to je ta moje otázka, jak to vidíš ty, nebude to pro nás nakonec výhodné, ona je loutka, to my víme. To my víme, ano. Ale je přitom strašně blbá. Vladimíre, ty si to řekl přesně na ostro, tak jak to je. Opravdu, ona je blbá. Konec konců, i Němci na ní udělali spoustu karikatur za tu dobu jejího působení politického. Bylo na ní jedno vtipný video, právě co se týče Bundeswehru, jo, kde právě padají letadla a tak dále. Takže ona, jak říkám, není, nejenom, že je neoblíbená v tom Německu, ale ono se jí i spousta Němců, nebo ta velká část veřejnosti, řekl bych většinová, se jí směje. Jo? A já samozřejmě to vidím úplně jednoznačně. Ursula von der Leyen je pořád mnohem lepší volba, než kdyby tam byl Timmermans. Protože on je schopnej a ano, je nenávistný, je to socialista. Je to ano. Jinak já jsem se taky dočet, že Němci jí dali právě proto, že zrušila, v podstatě zlikvidovala Bundeswehr, takže jí dali přezdívku Urs Flint, jo, protože jakože nemají ani flinty. Jo. No takže, Zinku, myslíš si, že takovejhle člověk, takováto žena v čele Evropské komise, takže je, i když znovu opakuju, ona je loutka. Samozřejmě. Ale i když, a oni ty loutky někdy, a já jsem to viděl na tom jejím působení, ona si nechce nechat poradit, tak nebude to znamenat, že ona by tam mohla zasít takový, podkopat ty základy, ty Evropské unie, aby se otřásla. A to, jestliže to udělala u 4 ministerstvech, tak proč by to neudělala v Evropské komisi? A z toho důvodu si myslím, že teda je lepší volba než ten mást, to už jsme řekli. No tak to rozhodně, naprosto s tebou souhlasím. A máš pravdu v tom, ona je, jak se říká, Němci říká, že je štůr, že je paličatá. A ona prostě, když se zablokuje, zasekne, tak s ní nikdo nehne. Jo, takže já si myslím, že ona, a takhle, aby to posluchači dobře pochopili, ona je určitě člověk, se kterým se dá snadněji vyjednávat nebo jednat, než by byl ten Timmermans. Protože já si dovolím Timmermanse přirovnat k Schulzovi, bývalému prezidentovi Evropského parlamentu, u kterého jsme viděli, že to byl absolutní autoritář. Ten si s tím se nedalo diskutovat vůbec o ničem. S tím se, já jsem mluvil s jedním lidoveckým naším europoslancem a ten mi právě vyprávěl, že ano, byli jsme tady z té naší frakce, nás pár europoslanců za panem Schulzem a bavili jsme se s ním a chtěli jsme s ním něco vyjednat a tak dále. Podobný postup byl mimochodem i u toho opilce Junckera. Mimochodem spousta europoslanců mu normálně Junckerovi říká, že je ožrala. Ale normálně, jo, to jako není, že bych já chtěl někoho, ale prostě tak tenhle žargon v tom europarlamentu byl. No tak ona se psala, že měla housera. Jo, jistě.
Takže a s ním se nedalo vůbec jednat. Ani s Schulzem, ani s Junckerem, s nikým. A Juncker ještě navíc byl typ člověka, nebo je typ člověka, který přijde, tváří se jak nevinátko, s úsměvem, všecko odkejve, vyslechne si a tak dále. Tam se to týkalo migrace, kdy tam s ním diskutovali právě na téma ochrany hranic a řešení problematiky ve Středozemním moři. On teda jako spoustu návrhů odkejval a to. A jen co se otočil, tak prostě jako kdyby ten rozhovor nebo to jednání vůbec neproběhlo. Jo? A přesně tohleto je právě i Timmermans. Jo? Kdežto ta Ursula von der Leyen je taková, já bych řekl, že u ní je spíš ten předpoklad, že se tam v nějakých bodech bude moc dát ovlivnit. A to ze strany právě V4. Takže má pravdu V4, když považuje nezvolení Timmermanse a zvolení Ursuly von der Leyen za vítězství, mají pravdu. Mají pravdu. Samozřejmě z našeho pohledu. Ano, z našeho pohledu. Ano, ale teďko myslím úplně z našeho pohledu. Nebo dobře, já řeknu teda z mýho pohledu. Já bych byl nejradši, kdyby Evropská unie nebyla vůbec. No, tak to je jasný, jo, ano, to je jasný. Aby zase posluchači si, protože víme, jak to je, aby posluchači si nemysleli, že tady zase fandí ve Evropské unii, to ne, ale bavíme se v rámci právě toho, jak to teďkon je nastavený a je to opravdu, řekněme, ta nejlepší volba. Nejlepší volba z těch zlejch voleb. Z těch zlejch voleb, ano. Protože ideální by bylo, kdyby byl předsedou někdo z frakce ID, že jo, což no, nemají sílu. Hmm. Další věc, kterou jsme se teda, bychom se měli věnovat. Měli jsme tady největší demonstraci, kde jsme se od té doby neviděli, od listopadu 89. Ale oni si totiž ti lidi neuvědomovali, že to bylo ze zadu řízený za prvé Sorošem, za druhý sudetoněmeckým Landsmannschaftem a za třetí Evropskou komisí. Oni protestovali proti Andreji Babišovi, protestovali proti Zemanovi, ale Zdenku, co říkáš na to, že Andrej Babiš chvilku předtím nepodepsal ten pakt o klimatologii, což by znamenalo, že já nevím, do nějakého roku bychom museli zrušit jádro a tepelné elektrárny a bylo jako Anglie brát obnovitelné zdroje. To znamená, že bychom měli všude jenom fotovoltaiku, drahou, větrníky a tak dále. Tak moje otázka zní, co myslíš, že je za těma miliony chvilek? Tak za těma milionama chvilek 100% Sorošovy organizace, to je naprosto bez pochyby. Jsou za nimi potom další struktury, řekněme, Evropské unie a to přímo ty liberálně progresivní. Tam je to taky bezesporu a já vysvětlím proč. Já jsem totiž sledoval celý ten záznam té demonstrace a kromě teda toho klimatu tam vystoupil i právě mluvčí, jak jsem říkal Vladimírovi, těch takzvaných českých elfů, ze kterých si většina lidí dělá srandu třeba na internetu, ale oni moc tak srandovní nejsou, poněvadž to jsou právě ti, to je opravdu velice silná organizace, která špehuje lidi, která na ně donáší a která ty lidi dokáže mediálně zlikvidovat. Jo, to já osobně už jsem s nima měl neblahý zkušenosti a tam prostě je evidentní, že za něma stojí tyhle ty silné struktury. Ano. A ještě je tu jeden důvod nebo jeden důkaz, proč tomu tak je, protože když se podíváte na počínání české televize veřejnoprávní a když se podíváte na počínání například Seznamu, tak to jsou média, který dlouhodobě a kontinuálně dělají takovýmto uskupením. Ono je jedno, jestli se jmenujou AUVA, pak se přejmenujou na Milion chvilek a tak dále. Pořád jsou to jedni a ti samí lidé. Tak tady my tu sledujeme už 4 roky, že
jim dělají mediální propagandu, že jim dělají reklamu a že vlastně ovládají nebo neovládají, ale ovlivňují to veřejné mínění. A když si vlastně uvědomíme, že my se tady snažíme, že Vladimír má tady rádio, oslovuje spoustu, nevím, desítky tisíc lidí například. My jsme se tady snažili dělat nějaké demonstrace a tak dále. Ale my nemůžeme vlastně proniknout do toho celoplošného mediálního, řekněme, prostoru, kdežto těm milionům chvilkám se to právě díky těmhle těm velkým tomu soukromému médiu Seznam plus hlavně České televizi, tak se jim to povedlo takhle během lusknutí prstu. Jo, takže to jsou prostě důkazy, které jsou naprosto nevyvratitelné a naprosto jasné. Otázka, kterou si kladu já v souvislosti s milionama chvilek, je ta, jestli oni vůbec vědí o tom, že jsou vlastně pod vlivem těch struktur, anebo jestli to vědí, anebo jestli to nevědí. Jo? Jestli se nechávají, tak říkajíc, naivně zneužívat, anebo jestli to dělají cíleně. Na tohle to já nedokážu odpovědět. Každopádně to pozadí, to je naprosto bez diskuze. Navíc to bylo dobře načasované, protože byla milion chvílek demonstrace kauza Walderode. Ano. Mimochodem, já se musím zavolat panu Kotenovi nebo Tomia, až tady bude, tak jestli už podali ústavní stížnost a chci věřit, že ústavní soud ten rozsudek zruší, ale ono z toho Zdeňku není všechno. Já jsem se dočetl a teď se ptám, jestli o tom v Německu je jakoby řeč, že nejenom sudetský Němci, ale i Lichtensteinové, že ty teď chtějí zrušit Benešovy dekrety a například Lichtensteinové, ty by nám sebrali polovičku republiky. Tam se jedná o několik bilionových majetků. Tak je to v Německu nějak téma, nebo není to téma? My si to tady jenom vymýšlíme, že se bojíme o ty Benešovy dekrety? Ne, v Německu to téma není, tam jako kdyby to bylo tabu. Teďkon ale hovořím o celoplošném, zase tom mediálním prostoru. Tohle to téma je možná v Sasku nebo v Bavorsku, protože hlavně tam jsou ty strany nejzainteresovanější, ale na, řekněme, celospolkový úrovni se člověk v podstatě nedozví téměř nic. Jo? Tam jsou Benešovy dekrety v podstatě mediálně neznámí a ani spousta Němců neví vůbec, co to Benešovy dekrety jsou. Nicméně já se teďkon vrátím k AFD, protože se na to spousta lidí ptalo. A já jsem se bavil s jedním poslancem z AFD, a ten mi jasně řekl, že co se týče Benešových dekretů, tak za prvé to, co víme, že podepsali ta frakce v tom Evropském parlamentu, kde je AFD, SPD, Tomio Okamura a tak dále, to o tom, že se nebudou Benešovy dekrety prolamovat nic s nima, tak to ano. A druhá důležitá věc je ta, že ano, existují v AFD v některých spolkových zemích, a teď říkám, teď jmenuju Sasko a Bavorsko, lidé, kteří koketují s touto myšlenkou, že by se měly ty Benešovy dekrety zrušit, ale na celospolkový úrovni a na vlastně nejvyšším vedení AFD jako spolkový, ty spolkový republiky, tak v žádném případě nepřipadá v úvahu, aby se vůbec otázka Benešových dekretů otevírala, protože panuje jasný stanovisko, že Benešovy dekrety nejenom, že by měly, ale musí i do budoucna zůstat nedotčeny. Takže to je jenom, to jsem se dozvěděl převčírem. Jo? Na základě teda toho rozhovoru. A
Co se týče ještě včerejšího jednoho takového zajímavého rozhovoru, tak já tady jenom tedy uvedu, že těch kauz, co se týče Benešových dekretů, je strašně moc. A samozřejmě tady v České republice už se na těch takzvaných restitucích vydalo víc jak 7 miliard korun. Od počátku 90. let, kdy začal na ministerstvu vnitra řádit pan Ruml. A to samozřejmě pokračuje. Vladimír tady zmínil právě Lichtenstein. Mimochodem Lichtenstein, tuším, že ve 47. ruku v ruce zdrhal s Walderodem za kopečky. Takže tam je to propojení taky evidentní, ale já jsem se včera bavil s jednou hraběnkou, která jejíž předci měli právě taky tady u nás, nebo u nás v Sudetech bývalých právě taky majetky, obrovský zámek s parkem a samozřejmě k tomu ty lesy. A teď mě dobře poslouchejte. V 90. letech český stát přišel s tím, že jim vrátí ten zámek a ten park, ale že jim nevrátí už ty lesy. A zámek a park je obrovská finanční zátěž. A bez toho lesa je to neufinancovatelný. Tenhle ten rod, o kterým se bavím, a já nebudu sdělovat jméno toho rodu, protože to není důležitý a já zase nechci, aby se veřejně vědělo, s kým já se všude, kde stýkám a tak, ale myslím, že posluchači mi to prominou. Tak tady ten rod byl zajímavý, byly napsané 3 knížky, kdy je tam zajímavý, že oni nebyli kolaboranti, ale naopak ti různí členové, protože ty rody byly obrovský, že jo, tam byly počty těch členů do desítek, třeba do stovek, tak spousta z nich byla v odbojích. A tam třeba právě přímo teta tyhle ty hraběnky, protože v Německu se můžou používat tituly, ještě u nás už ne, tam je to dovolený, tak ta třeba vynášela pod sukní z koncentračního tábora kojence. O tom byly napsané knížky a tak dále. Ale abych se dostal teda k tomu rezime. Když jim český stát nabídl ten zámek a ten s tím parkem, tak oni řekli, že tím, že je to právě, že to bylo právě zabavené na základě Benešových dekretů, tak i když tam mají pochybnosti o tom, že by se to na ně mělo vztahovat a tak dále, tak oni jasně zastávají stanovisko, že právě Benešovy dekrety musí zůstat nedotčený, protože pokud by se tato otázka otevřela a pokud by vlastně přicházely další žádosti o ty restituční nároky, takže by to mohlo rozpoutat opravdu za prvý nenávist zase mezi těma lidma a za druhý obrovský, řekněme, i finanční a politický a ty takový ty bouře. Jo? A to oni nechtěli. Takže oni tenkrát se toho všeho vzdali, řekli děkujeme, nechceme, nechte si to. Jo? A říkám, toto je zrovna třeba právě rod, který nekolaboroval. Jo? A já jsem úplně zděšený z toho, že tady se rozdalo už 7 miliard korun rodům, který tu kolaboraci tam jasně mají. Takže to jenom, aby si takhle právě posluchači dokázali trošku taky. Takže ono v podstatě ten, kdo neustále rozpoutává otázku Benešových dekretů a štve, tak je především sudetoněmecký Landsmannschaft a Bernd Posselt. Mm-hmm. Protože oni, když tam, jak tam byl ten Bělobrádek a na tom sjezdu, myslím, že to bylo v Mnichově, tak oni tam řekli, že Benešovy dekrety jsou nemravné, vyčpělé a že je podle norem Evropské unie nezadatelné právo vlastníka mít svůj majetek zpátky.
Takže tam o tam tuď to vede, nehledě na to, že tady to podpořil kdo jiný než pan Schwarzenberg. Samozřejmě. Který řekl, že už jsou vyšpěli a že bychom jim to měli dát. Ale vážení, musíme si uvědomit třeba, že ty Lichtensteinové, tak ty by nám sebrali i 2/3 pražské univerzity. Hmm. Protože ta by jim patřila. Ano. Oni by, tam je odhadován ten majetek na 2,5 bilionu korun. O takový majetek se jim tady jedná, těm Lichtensteinům. No ale to už by znamenalo, že my už teď jsme protektorát zinku a to bychom byli už pod feudalismem. Teda, že by nám poroučili tady zase hrabatá a knížata. Tak oni by nám neporoučili. Poroučili, protože by zaměstnávali lidi. Tak v tomhle tom slova smyslu ano. Samozřejmě. Protože tam se jedná o lesy. Tam se jedná hlavně o to území. A o území, přesně. A tak. Tady je potřeba si taky uvědomit, že i když jsme v té Evropské unii a máme ten Schengen, tak pořád nám patří naše přírodní hranice, tvořený horami a pohořími, který patří pořád České republice. A takhle by patřili znova Němcům. Němcům, přesně tak. Jo, takže to jako, to prostě tam jsou věci, který člověk si musí dobře si uvědomit. Ano, jistě. Mě právě napsal jeden pán v dobrém, tedy slušně. No a teď o co se jedná? No tak ať si to vemou, stejně ty majetky tam v těch Sudetech jsou prázdný, nebo to. Tam se nejedná o ty majetky v Sudetech. Ne. Vemte si jenom, že ten rod Walderode, který dostal ten hrubý rohozec, vy, kdo jste tam byli, tak víte, že je to udržovaný nádherný zámek, já tam byl. Je to nádherný udržovaný zámek, do který náš stát do něj vzdal ohromné prostředky. Tak tento dostal podle toho krajského soudu, toho mladíčka soudce, jenom na základě zinku toho, že prý těmhle těm náckům pan Ruml v 92. roce, než jsme se rozdělili, tak navracel asi 30 těmhle rodům český občanství, ano. Včetně člověka, Walderode, který byl pečený, vařený u Franka a který byl první, kdo pronesl název obce Lidice. Ano. Já tohle trošičku popíšu, tu situaci. Ten Karl de Furs Walderode na tom svém zámku vítal nacistický funkcionáře a dokonce tam byl i za ním na návštěvě sám Adolf Hitler. Co se týče těch návštěv, tak existuje samozřejmě návštěvní kniha, která byla předložena soudu a ta jasně dokazuje, kdy, kdo a tak dále ten zámek navštívil, v jaký době. Důležitá věc je tady ještě, nebo jako důležitou věc je tady potřeba ještě zmínit skutečnost, že co se týče těch procesů u nás, těch rozhodnutí soudu o navrácení těch majetků, tak naše český média to popsali jako, že je to rozhodnutí soudu na základě toho a toho, že se vina neprokázala a tak dále. Kdežto já jsem v německých médiích, ať to byl Focus Online nebo různý lokální média, dokonce i na webových stránkách sudetoněmeckého Landsmannschaftu to tam mají, tam vyjadřují radost nad tím, že ta paní Kamerlandová dostane zpátky ty majetky, tak tam napsali ještě jednu velice důležitou věc k těm rozsudkům, že ty rozsudky ty soudy vydali, a ty už si to taky Vladimír naznačil, právě v souladu, nebo na základě lidskoprávních smluv. To znamená, že tady se na základě nějakých lidskoprávních smluv vrací majetky, ale to, co se vlastně dělo za toho protektorátu, co vlastně tady Němci
Já neříkám nacisti nebo fašisti, já říkám Němci, protože to byli Němci. Co tady prováděli za druhý světový války v období protektorátu, tak na to už se asi tedy lidský práva na naše lidi nevztahují. To je něco naprosto skandálního. Já jsem to, kdybych to četl jenom v jedněch novinách, tak řeknu dobře. Jo? Možná si to tam ten autor toho článku nějakým způsobem uspůsobil. Ale oni to, veškerý články, který jsem našel, tak opravdu se tam odvolávají na ty, lidskoprávní úmluvy. No to je to vrácení toho občanství. Ano. Ano. Jo, a to udělal Roma. Ano. A když se bavíme o tom Walderode, nebo budeme říkat radši de Furs Walderode, protože tam je to tak, že Walderode vyhynuli ještě dřív, ale oni si nějak ponechali to jejich jméno, správně to teda de Furs. Ale víme, o koho jedná. Víme, o koho se jedná, tak. Tak to občanství, ten Walderode, dostal ve 47. roce od magistrátního úředníka naprosto v rozporu s rozhodnutím tehdejšího ministerstva vnitra. Protože on měl podanou žádost u ministerstva vnitra, tam mu to odmítla, Walderode šel za tím magistrátním úředníkem a ten mu tam vypsal papír. Ale ten papír ještě sám o sobě neznamenal, že on dostává zpátky československé občanství. Ten znamenal jenom to, že se na něj nevztahuje jeden z těch dekretů právě na základě, kterýho mu to občanství bylo odebráno. Ale to občanství jako takový mu nebylo přiděleno. Opět je na to právě archivní záznam. Takže pokud soud uznal, že on, myslím teď teda ten de Furs Walderode, dostal občanství už v roce 47, tak se to nezakládá na pravdě a je to lež. Protože magistrátní úředník nemohl, neměl kompetenci a neměl pravomoc na to komukoliv státní občanství přiznávat. Navíc ono po 48. roce to bylo automaticky odebráno a právě v 92. roce před rozpadem Československa mu bylo vráceno a nejenom jemu, bylo to víc lidem, Rumunům to občanství. Já nevím, jaký tom byl důvod, že jo? Ale tady existuje řada dokumentů, fotografií. Já sám jsem viděl několik fotografií Furs Walderodeho v nacistické uniformě na Pražském hradě, když vítali Hitlera, tak tam stál u toho. Bylo tam popsáno, bylo třetí zpráva, jo. Aha, zajímavý, já jsem se k tomu... Walderode, to jsem našel na internetu někde. Jo? Navíc se objevila, jak si říkala, ty návštěvní kniha na tom zámku. Ano. Tak ona byla taky, existovala návštěvní kniha u Karla Hermana Franka. A jeden z prvních tam byl Furs Walderode s celou svou rodinou zapsán, který mu šli složit hold, protože Karl Hermann Frank byl vysokým činitelem Henleinovy strany, kromě NSDAP, ale Henleinovy strany. A Furs Walderode byl v Henleinově straně. Ano, byl a právě tuším, že v Jindřichově Hradci byl předložen tehdejším radním města, jak tam leží ten zámek, mně se furt ty města pletou. Turnov, tam je Hrubý Rohozec. Ano, tak Turnovský, který teda už je zesnulý, před dvěma lety zemřel, ale u soudu právě kdysi on předložil jak tu knihu návštěv z toho Hrubého Rohozce, tak on předložil i tu členskou knížku právě Walderodeho
v té sudetoněmecké straně. Takže, ale soudy toto absolutně nebrali v potaz. Co jsem se dozvěděl a co budeme velice detailně zpracovávat, tak soudy se v drtivé většině případech, které se týkají právě navracování těchto majetků, vůbec nezabývaly historickými nebo archivními ne dokumenty, ale důkazy. Oni je vůbec nebrali v potaz. Dokonce jedno vyjádření jsem četl soudce právě přímo na webu České televize, kde ten soudce řekl, že on nebude přeci zkoumat rozhodnutí a historické skutečnosti z roku 1945. No to je něco neuvěřitelného. Ale že těmhle těm lidem, kteří o to přišli právě na základě těchto rozhodnutí, to teďka vrací, tomu je jedno. Ano. No. Vladimíre, já ještě jednu věc, jak jsi právě tady hovořil o těch reakcích těch lidí, tak já jsem taky dostal pár reakcí, kde právě mi třeba jeden pán napsal, že vždyť ty děti za to nemůžou, proč by jim to neměl ten stát vrátit a tak dále. Ale ten stát, nebo ty Benešovy dekrety, ty se přece nevztahovaly na ty děti. Ty se vztahovaly přeci na jejich rodiče, kteří prováděli protistátní kolaborantskou činnost. Nejhrubší, prostě leckdy i opravdu zvěrstva nejhrubšího zrna. A těm rodičům to bylo sebrany. Dětem to sebrat nemohli, když byli nezletilí. To je, já bych tomu pánovi odpověděl, to je, že to je nesmysl. To samozřejmě. Je nesmysl. Tento argument je nesmysl, ano. To samý, Zdenku, já jako otec prodám auto a moje dcera potom bude žádat na tom majiteli, aby ho dostala zpátky, protože by to bylo eventuálně dědictví, když už to jednou ano, je pryč. To je přesně takovejhle nesmysl. Přesně je to tak. Jsem zvědavý, jak to bude dopadat. Hlavně mám teda strach. Zaprvé jsem pevně přesvědčen, že pokud ústavní soud a pan Rychetský už není totálně dementní a ústavní soud, který já ho vůbec nemám ve vážnosti, tak, protože ten si hraje úplně na něco jiného, než tady má vejít, tak pokud bude přece jenom trochu dodržovat zákonnost této republiky, tak ten rozsudek toho krajského soudu musí zrušit. A bohužel, Vladimíre, pan Rychetský byl jeden z těch, který smetl nejednou takto těžkopádný důkazní materiál ze stolu. Takže já tady opravdu jsem k tomu spíše skeptický, než... Na druhou stranu je tam místopředseda pan Fenik. Tak to je jiná. A pan Fenik, ten je zásadně proti tomu. Takže uvidíme, jak to dopadne. Samozřejmě já jsem četl vyjádření pana Rychetského na ústavní stížnost na způsob rozhodnutí o církevních restitucích a on to schválil, ale vyškrtl, a to je směšné až, tam se v tom původním textu hovořilo o tom, že to je spravedlivé vyrovnání s církvemi, státu s církvemi. A on vyškrt to slovo spravedlivé. Zajímavý. A to mám uvěřený. Jo? Takže aspoň vidíme, jak to funguje tady. Máme tady další problémy, které se týkají Německa. Ano. Já jsem byl zklamán tím, že italský soud tu Raketelovou pustil. Protože podle mého názoru, a znova říkám, já nejsem právník, ale podle mýho selského rozumu, jestliže někdo vjede neoprávněně a přes zákaz do nějakého přístavu, tak je to akt pirátství, to je akt jedna. Za druhý, jestliže neuposlechne ozbrojené složky jednoho státu, tak je to akt vyhlášení války, takhle to cítím. A za třetí, tam se jednalo o pokus o vraždu, protože já jsem viděl video, že ona najížděla tou lodí velkou s těma migranty na ten policejní člun
a jenom opravdu rychlou reakcí toho řidiče. Hmm. Tak ale crnkla do něj. Jak je možný, Zdenku, že ten italský soud jí v podstatě nesoudil za tyhle zločiny? Tak oný soud ještě za tyhle zločiny soudit bude. Podle z německých periodik ona byla propuštěná, ale má takzvané domácí zvězení. Ona má, jak se to řekne, no to je jedno, prostě do domácího vězení. A tam by měla být právě do úterka, kdy má soud rozhodnout o tom, jestli bude dál stíhaná na svobodě, nebo jestli bude stíhaná ve vazbě, nebo jestli bude vyhoštěná. Já si myslím, nebo předpokládám, že s největší pravděpodobností jí z politických důvodů vyhostí. Což je bohužel, ale já se domnívám, že to nakonec takhle dopadne. Jinak, co se týče týhle dredatý pirátky, tak německý média jednohlasně považují za hrdinku. Ano. Já jsem nemohl najít to, protože některý slova mi opravdu nejdou, jako, jo, ale skutečně to, co se strhlo v německých médiích, to byla jedna blamáž za druhou. Jak ona je solidární, jak ona je pomáhá, jak ona zachraňuje život, je lidskost, humanita a tak dále. A já jsem dokonce poslouchal živý přenos z tiskové konference právě té posádky a toho týmu z té lodě Sea Watch 3. A jako tam samozřejmě byl, taky tam byla jedna podobná, taky dredatá taková, jo, pak tam byl takovej kluk a ty svorně prostě přímo útočili na tu justici, že jaký mohli vůbec si jako zavřít tu kapitánku, když ona zachraňuje ty životy. A oni týhletý situace využili k tomu, co tady bylo na stole právě v souvislosti například s Dublinem 4 a s globálníma paktama. A to k tomu vytvořit ten nátlak na to, aby se rozjela, nebo řekněme zlegalizovala tahleta přeprava přes to Středozemní moře, a aby byla uznána vlastně jako ta jedna z těch bezpečných a trvalých cest. Jo. Takže on v pozadí je vlastně ten tlak i politický obrovský. Jo, a to zase vidíme, to se zase můžeme bavit o těch neziskových organizacích a tak, jak to ovlivňují těma financema, ale to posluchači už dávno všechno znají. Takže tady je evidentně jasný, že politika Německa, co se týče migrace, tak zůstává neměnná. Prostě Německo je a zůstane vítačskou zemí. A to teďko nemyslím ze srandy, to myslím smrtelně vážně. Protože oni skutečně povedou dál tu vítací politiku. A teď se dostaneme k vrcholným německým politickým představitelům. Walter Steinmeier, spolkový prezident, ten samozřejmě pochválil raketu. Já se omlouvám, že ji tak nazývám, ale pro mě je to takový nejjednodušší. Pochválil za její hrdinské činy a i hned se přimluvil veřejně za to, aby tedy byla propuštěna, že ona přece koná dobro. Stejně tak ještě jeden velice vlivný německý Heiko Maas, to samý,
v podstatě v bledě modrým. Heiko Maas jinak mimochodem, já mám pro něj takovou přezdívku, ale radši nebudu říkat do rádia. On byl dřív ministrem vnitra a on se právě zasadil o uzákonění v Německu toho Netzwerk Durchsetzungsgesetz. To byl vlastně ten zákon na tu cenzuru těch, že jo, internetu. A teďkon je to ministr zahraničí v Německu. Tak ten samozřejmě taky okamžitě musíme přijímat migranty, musíme jim pomáhat, oni se musí dostávat do Evropy bezpečně a tak dále a tak dále. Tyto informace od začátku vlastně tohodle z toho případu s tou raketou, tak takovýhle informace podávají svorně všechny mainstreamový německý média. Na druhou stranu, co se týče Itálie a hlavně Salviniho, tak tam po něm šlapou a špinějí ho, jak můžou. A já tady jenom, já už jsem to Vladimírovi říkal, tak já tady jenom připomenu, že minulý týden vyšel článek v Bildu, myslím, že to bylo, kde bylo popsáno, že jeden křesťanský kněz v televizním rozhovoru v jedné televizní stanici přímo vysloveně vyzval k zabití Salviniho. Takže ta situace je opravdu na tom západě, co se týče politicko-společenského klimatu vysloveně vyhrocena. Ono, bylo to vidět, ale ta veřejnost. Tam nejhorší pro mě bylo zjištění, že za tím vším stojí německá veřejnost. Ano. Tam byly nějaký dva, já jsem věděl jména, zapomněl jsem je, reportéři německý nějaký televize. Böhmermann a ještě jeden. Ano. A ti hned ten večer požádali o, protože oni byli okamžitě uloženi za ten, myslím, že 50 tisíc euro. Takže oni požádali o sbírku a do druhého dne do rána tam byl 1 000 000 €. Půl milionu tam bylo. No, půl milionu, ale teď už to je milion. Teď už je tam milion, ano. Ale do rána tam bylo půl milionu. To Němci, ano. A to mě zaráží. Zdenku, prosím tebe, co pak oni, ty Němci, ty obyčejní Němci, lidi, kteří tam žijou, nevidějí, co se děje v tom Německu? Ty jsi tady říkal, když jsme se tady bavili před vysíláním, řekni to, co jsi byl svědkem ty. V Berlíně to bylo? Teďkom předevčírem, jak jsem říkal, tak na Osoerstrasse, tam ve Vidingu, jak bydlíme, tak tam leželi dva zastřelení muži, právě jeden ležel v silnici, druhý... Ne německého původu. Jeden ležel v silnici a druhý ležel na chodníku a lidi kolem toho chodili, jako se nic neto. Jako já jsem tady přímo na téhle stý křižovatce vlastně, protože tam je metro a autobusové zastávky jsou tam a tady je to takový větší, taková větší fluktuace lidí tam je, tak já jsem tam zažil minulý rok taky, že se tam 12 lidí pobodalo mezi sebou ne německého původu. Takže tam se pořád něco děje a lidi to tam prostě berou jako už normální. Navíc já jsem četl zase na nějakém německém webu, že nějaká ta spolková, ale zemská, nějaká ministryně, teď já si ty jména nepamatuju, prohlásila, že si německé dívky a ženy na občasné znásilnění a občasnou vraždu musí zvyknout. Ale ty možná budeš vědět to jméno. Já vím, že jsem to čet a říkal jsem, no to je hrozný. Nevím to jméno, já jsem na tohle to nenarazil a já jsem narazil na něco velice podobného. Teďkon je u soudu případ, kdy 11 mladých uprchlíků znásilnilo mladou holku a oni stojí teda teďkon před soudem. Já jenom trošku popíšu ten případ. Ta dívčina byla zdrogovaná. Oni jí dali nějak, jeden z nich jí dal drogy, potom jí zatáhl do takového křoví nějakého, tam jí
protože ona se nemohla bránit, protože byla omámená, tak ji tam znásilnil. Když teda vykonal na ní ten akt, tak se vrátil zpátky k těm svým kumpánům a řekl jim, to zaznělo u soudu přímo, řekl jim, tamhle je holka a chce s váma mít sex, a všech 11 tam tedy taky znásilnilo. No a teď jsem četl, teď je pokračování, a zrovna dneska jsem četl, že soudce uznal, že ta dívka si za to částečně mohla sama, protože je k tomu vyzývala. To je něco naprosto neuvěřitelného. A to narážím právě na to, o čem jsi mluvil ty, že tato rétorika, to vlastně není nic jiného, než ukrývání pravdy prostě lží. Jo, to je jako já nevím, jak... Já bych to řekl jiná zdenku. Racionalizace. V podstatě je to přiznání nadvlády muslimů. Protože jestliže budou říkat, že za to můžou sami, tak budou ustupovat muslimům to samý ve Švédsku. Tam to je ten nárůst ohromný. Tam už říkají, ne, že budou bránit svý lidi, ale tak nechoďte sami, musíte chodit v partě a musíte mít nějakou ochranu nebo něco takového. No, Švédsko je první zemí, kde bude zřejmě pravděpodobně vyhlášený chalífát. Jo. Já si to taky myslím, ono totiž tam už je to nezastavitelné. Tam už ty čísla, tam už se to přesunulo přes tu mez, kde už se to nedá vrátit. Ale já mám obavy i o tom, že tohle to čeká v brzké době Anglii, tam už v podstatě vládnou i ve velkých městech, Francii, ale i Německo. Protože v Německu, a to se ti ptám, jestli je to pravda, co jsem četl zase, tak jsou uprostřed Berlína místa, kam se Němci bojí chodit. Tak oni už se dneska bojí Němci chodit i na Alexanderplatz samotný, protože Alexanderplatz je jedno z 8 nejnebezpečnějších míst. Jinak Alexanderplatz je největší náměstí asi jako u nás Václavák. Tak tam je ta televizní věž, takovou tou koulí, lidi to určitě si vybaví. Tak to je jedno z nejnebezpečnějších míst v Berlíně, ale samozřejmě, že v Berlíně jsou místa, kam prostě Němci by v noci nešli. Jo. Já můžu třeba ve Vidingu říct Zoldíner Štráse, tam ne, že by nešli v noci, tam by nešli v neděli ani přes den, protože tam si dávají dostaveníčko právě tihlesti islámští, jak se jim říká, imámové, a oni tam mezi sebou dělají v těch ty obchody a tak, a on, když tam jde někdo takhle, jako který není z jejich řad, tak má co dělat, aby teda to rychle prošel tu ulici, protože já jsem tam bydlel za rohem kdysi, takže vím, jak to tam probíhá a jak to tam vypadá. Ale ano, samozřejmě, co se týče kriminality a těch nebezpečných míst, tak já, když jsem přišel do Berlína právě v roce 2008, tak ten Alexanderplatz byl úplně v pohodě. Úplně v pořádku. A dneska se tam dneska skutečně spousta lidí už bojí chodit. Jo. Ale tak nemusíme chodit daleko. Podívej se na Václava, aby se tam podíval v 10 večer. V 10:30 večer. Tam je plno černých naháněčů do bordelu, je tam plno černých a arabských prodavačů drog, a neříkej mi, že tam jsou kamery všude možně, tam si to dělají úplně veřejně, nabízejí a prodávají, že to ta policie nevidí. To je a ta policie to ví a vidí to, ale... Proč nekoná? Buď jsou podplacený, a nebo mají politický zadání nezasahovat. Zeptám se tě, jak si myslíš, že Německo podle tvých, jak to tam vidíš, žiješ tam, jak dopadne Německo? Já si myslím, že v Německu to nedopadne moc dobře. Tam se začne, a je to můj názor, prosím vás, tam se začne
prohlubovat hodně odtažitost nebo odpor mezi Východem a Západem. Ono už teďkon vlastně od toho roku 2015 to začalo, ale ono se to stále víc prohlubuje a prohlubuje, protože přece jenom ty východní Němci, oni mají takovou, řekněme, v hodně věcech podobnou mentalitu ještě jako my, no. Jako ty osis. Že? No jistě, ale velice důležitá, ta Sasové a vůbec východní Němci tam okolo, tak oni mají hodně velké procento slovanské krve. Tam byli, to bylo české území, takže oni tam budou mít hodně slovanské krve, proto oni mají podobnou mentalitu jako my. Tak já se skočil do řeči, umlouvám se. Ne, v pořádku. Ale víte, ono v Německu, ta nenávist mezi těma lidma už je opravdu cítit hodně. Tam člověk dneska byl průzkum veřejného mínění, kde přes 74 tuším respondentů... Procent. Ne, 74% respondentů jasně přiznalo, že se bojí veřejně, ale i soukromně říct svůj politický názor. Ano, tak to potřebovali dostat. Už drtivá většina ano. Němců má strach veřejně říct svůj politický názor ze strachu. Ano. Tak to chtěli dostat. Takhle to dělal Hitler, takhle to dělal jeho SA. Zeptám se, pravděpodobně poslední otázka první hodiny povídání. A co ty mladí chlapi, ty Němci, oni se nepouštějí nebo neorganizují, nechtějí se bránit? Nebo už jsou tak v podstatě zdegenerovaný a podělaný, že si nechají všechno líbit? Tak ne úplně všichni. Tam zase je to prostě rozdělený na dva nesměřitelné tábory. Na ten, řekněme, ten extremisticky liberální a na ten... Antimigrační. Tak, třeba to nazveme tak. Já jsem chtěl říct konzervativní, no. Ale je to tam... Bohužel většina těch Němců, mezi který patří i Němci, kteří vědí, že to je špatně, tak ale i ti prostě věří v tu humanitu a tu solidaritu. Jo? A to je neštěstí dnešního Německa. To je prostě neštěstí dnešního Německa, protože tady je znova potřeba si uvědomit, že ty Němci... že jim vtloukáno do hlavy pořád ta vina za tu druhou světovou válku, za toho Hitlera. Ale pozor, tady jedna ale velice zajímavá věc. Víte, ono před, vlastně, co vedlo k nástupu Hitlera? Vedlo tam to, že v Německu byla takzvaná Weimarská říše. A kdo jí vedl? Sociální demokrati. Tak, jako to vidíme dneska Evropskou unii a tak dále. A tam se děly přesně ty samé věci, jako se dějou dneska. To, co se děje dneska, není nic novýho. Protože ten, kdo si přečte Heidelberský usnesení z roku 1925, německý SPD, kde se píše, kde se zavazují, že budou Spojený státy evropský, kde protlačují homosexualismus, multikulturalismus, to už tam všechno bylo. Tak samozřejmě potom přišla krize, nebyla práce, byl hlad, lidi neměli peníze. No a na kom ty lidi potom vlastně ne si chtěli vybít tu svoji frustraci, ale kdo přišel a nabídnul jim to řešení? Já vám dám práci. Já vám dám slušný život. A pozor, já zlikviduju ty, který... Vám to zapříčinili, ano. Ale který se nad vás povyšovali. A to ano, ano. A to se děje dneska to samý. To se dneska děje přesně to samý. Jo? Takže
Nihil novum sub sole. A já o tom mluvím proto, protože minulej týden mi jeden Němec, a nebyl první, který mi to řekl. On mi řekl: Zdenku, Německo se dneska nachází opět jak za Weimarský říše. Ano, jo. Ano. Takže, pro Čechy tedy, to česky se to říká Výmarská, Výmarská republika. No. Tak, jo, takže prosím vás, jak říkám, tady tyhle ty genderové věci, co my tu teď řešíme. Před stolety. A to už tady bylo. Ano. To už tady bylo. Vážení přátelé, my si dáme se Zdenkem teďka chytrou linky přestávku. A vy můžete, už přáte se hezky s dotazy nebo s náměty a ve 8:45 i volat přímo do pořadu na telefon 731 720 756. A my si jdem teď trochu odpočinout a vy si poslechněte, udělejte si třeba kafíčko a poslechněte si pár pěkných písniček. Je po přestávce a já ještě jednou vítám Zdeňka Chytru. Zdeňku, vítej u nás. Děkuji za pozvání, Vladimíre, a zdravím ještě jednou posluchače. Já, než dáme prostor vám, vážení přátelé, tak bych rád slyšel názor Zdeňka Chytry na smlouvu a vůbec na tu situaci s Iránem a smlouvu, která byla uzavřena v Petrohradě mezi Čínou a Ruskem, o ochraně vzájemných investicí. To je v podstatě taková válečná smlouva o spolupráci. Ano. Tak jak to vidíš, jak se to bude vyvíjet? Tak ono se to vyvíjí, protože dneska jsem četl jeden článek byl tedy na Parlamentních listech a byl na základě informací od Moniky Piloni, kterou posluchači také asi znají. A ten Vladimír Putin samozřejmě hovořil s italským premiérem Salvinim. A Salvini vyzval, nebo ne vyzval, ale domluvili se se Salvinim, že Putin se domluvil se Salvinim, že by bylo dobré, kdyby tedy byly zrušeny ty nesmyslné sankce, a začalo se konečně také obchodovat. Já jenom tady připomenu, že postavení Německa, co by obchodního partnera Ruska, v podstatě i přes ty sankce bylo dost silný, protože tam nainvestovali 3 miliardy euro. Ano, ano. A jenom tedy připomenu, že například Mercedes si v Rusku postavil z brusu novou fabriku, ano, kdežto naše Zetory se tam vyvést nesměly. Takže samozřejmě tady vidíme, že ten, řekněme, ne tlak, spíš ale ta vůle už i některých těch evropských států pro to změkčení nebo zrušení těch sankcí proti tomu Rusku je, tady samozřejmě je, ty jednání probíhají, ale hraje zde faktor jedna velice důležitá věc, a to je Evropská unie. Protože bez Evropské unie ty sankce jednotlivý členský státy zrušit bohužel nemůžou. A to je jedna z obrovských nevýhod členství v Evropské unii. Poslední otázka. Jak vidíš vývoj v Evropě? Já osobně teď řeknu svůj názor. Já jsem přesvědčen o jedné věci, že západní Evropa je ztracená, že ta už se z toho nájezdu těch vetřelců nevyhrabe. Navíc ještě, když dělají všechno pro to i samotní lidi. A tak vidím jedinou takovou obranu VV4, aby se orientovala obchodně hlavně na státy BRICS, to znamená Rusko, Čínu, Indii, ta Jihoafrická republika, ta už je mimo dneska, a tam bychom měli se napřít obchodování, jsou to největší trhy, když to tady na té Evropské unii, tam je ten přetlak. Ano. A tak bychom mohli jedině se zachránit před tím zničením těmi muslimy, těmi islámisty. Jak to vidíš ty?
Tak já s tím jednoznačně souhlasím, protože my sice vyvážíme 80% do Německa, kdy Německo obchoduje s Ruskem i přes ty sankce, ale tady samozřejmě já předpokládám do budoucna, že dojde k dalším politickým zemětřesením a V4 bude muset být silná. A já tady vidím takovou naději právě i v tom, že k tomu připojení se do toho BRICSu, že by mohli vstoupit nejenom V4, ale klidně i Rakušané nebo Italové, právě na základě té schůzky, o které jsem mluvil před chvílí. Putin, Salvini. Ano. Tak podíváme se na vás, na vážení přátelé, na vaše SMSky. A znovu opakuju, můžete i volat. Tak teď to otvírám. Je další. Nějaká další. Krásný večer, pánové. Zdravím vás, zdravím jak vás, pane Kapal, tak váženého hosta, pana Chytru. Jen si dovolím mírně nesouhlasit s tak kategorickým odsouzením Flinten Uši na postu ministerstva obrany. Byla to právě ona, kdo zpochybnila budoucnost Heckler Koch G36 v německé armádě, která má zcela zásadní nedostatky při užití v extrémních podmínkách. A tvrzení, že německé tankové vojsko je šrot, je nepřesné. Naopak Leopard 2A7 patří ke špičce, tím více plánovaná verze Leopard 2A7V. Nemluvě o chystaném Leopardu 3 PS. Je ta paní jinak celá volná a nemám souhrnné informace nebo poznatky, co si o ní myslí vojáci v Německu. Ale jiné a závěrnější téma. Panu Chytrovi jsem pod jeden z mnoha trefných komentářů na Facebooku. Na Facebooku mám účet pod přezdívkou Kain Pulo. Napsal řečnickou otázku, kde se v nemalé části německého národa bere zdroj fanatismu. Vždyť není daleko od pravdy napsat, že fanatismus nacistů a dnešních postmodernistů je stejně sebedestruktivní a rubem a lícem téže mince. Máte proto možné vysvětlení? Možným vodítkem může být i Merlovo román Smrt je mým řemeslem, nebo film Bílá stuha od Hanekeho, kde je popisovaná pruská výchova a její dopad na psychiku. Tak já zareaguji nejdřív na tu Ursulu von der Leyen. Ano. Samozřejmě, co se týče technického vybavení těch zmíněných pancéřových vozidel, tak ano, oni jsou špičkoví, ale když se podíváme, kolik jich německých Bundeswehr má, tak tamto špičkový už tak není. Co se týče Ursuly, tak ta samozřejmě, jak jsme říkali, ona je spíš takovou loutkou. Stejně tak jako další, i Merkelová je konec konců loutka. A to jsme viděli v roce 2014, když je americká NSA odposlouchávala a Merkelová řekla, no, když jsou to přátelé, tak ano, jako ano, co by ne. Ale to odbočujeme. Ale tady je důležitý říct, že německý Bundeswehr je velice podfinancovaný a to hospodaření je tam v naprosto katastrofálním stavu. Takže co se týče do technického vybavení vůbec celkově toho Bundeswehru, tak to je ještě možná hůř než u nás. Jo? Takže tam nejde o to, že oni by neměli špičkový technologie nebo špičkový tyhle vozidla. Tam spíš jde o to, kolik o nich mají a jak s nima můžou operovat. Když se dělalo to velké cvičení teďka naposledy, tak jsem se dočetl na Sputniku, že z 15 německých tanků, a byl to ten Leopard, tak se do té akce nakonec zapojilo jenom 5, protože těch 10 mělo okamžitě poruchu. A je to tím, že nemají náhradní díly. Je tam velice špatně zabezpečená logistika a to je vina právě vedením rezortu. Ano, ano. Tak teď máme telefonát, tak se k tomu vrátíme ještě. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Radka Hladíková, zdraví z Berlína. Ahoj. Já jsem chtěla jenom
pozdravit Soničku samozřejmě, protože měla narozeniny. A zdravím tebe, Vladimíry a Zdenečka, a chtěla jsem potvrdit Zdendovi slova. Já samozřejmě tento víkend nejsem v České republice, protože tady mám dceru na prázdninách v Berlíně a byli jsme nakupovat v Primarku a Primark se nachází na Alexanderplatz. Takže bych chtěla upřesnit to, o čem Zdeneček mluví. Byl tam africký festival, všude spousta stánků s různýma ozdobama, s různýma věcma, oděvama, spousta stánků s jídlem, lidi se bavili, tancovali, povídali si, paštili u toho africký jídla a strašně moc se jim to líbilo. Takže tady v Německu opravdu do těch Němců to perou horem dolem. Tak jenom taková vsuvka, že Zdenda má vešen a naprostou pravdu. Jinak vás všechny zdravím a pa, příště. Tak ahoj. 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 Tak to bylo od Radky Hladíkové a my se vrátíme ještě k tomu fanatismu. Ano. Ten fanatismus, je to skutečný fanatismus. Hlavně u těch, řekněme, liberálně smýšlejících mladých lidí. Ty už jsou tak sfanatizovaní, že oni tu svoji liberálnost, humanitu a tyhle ty věci, oni za ně jsou schopní i druhým lidem ubližovat. A v tom tkví celý ten fanatismus. A je to opravdu už extrémní. Co se týče Německa, tak tam není možný vůbec jakkoliv nejenom diskutovat s mladejma lidma, ale vůbec si člověk nemůže dovolit už jim ani jako nějak odporovat, a to ani argumentačně, protože oni okamžitě útočí. Tam je to opravdu už na úrovni, to už nejsou vymytý mozky, to už je prostě úplně, jako ty lidi jsou v podstatě ztracený. Jo. Je to tak sfanatizovaný, jako to bylo v těch 30. letech. Ano. A co se týče té pruské nebo té výchovy, tak pan Jiří Neuberg, který psal tu SMS-ku, tak má pravdu, protože když jsem dělal ten, nebo teďka čtu Norimberský deník od toho psychologa, tak oni, především ty vojáci, to byli prušáci, tak oni tam mají pocit pruské cti a ta pruská čest jim nedovoluje přemýšlet o příkazech vrchnosti. Oni se tím třeba ptali pan generálního štábu Jodla, proč se trochu Hitlerovi nepostavil. A on říkal, protože mi to moje vojenská pruská čest nedovolovala. Ano. Takže a toho prušáckého drillu mezi těmi Němci je hodně. Víte, tady je největší problém ten, že ty média vlastně to do těch lidí úplně strašně hustěj. Jo? Tam, když to poslouchají, když se bavíte, když už opatrně se s někým teda bavíte na tyhle ty témata, tak oni přesně opakují tu televizi. Jo? Nebo rádio, nebo to je ty lidi, jak kdyby ztratili svůj vlastní úsudek. Jo? A oni neuhnou ani o milimetr. Oni neuhnou. A jakmile vy trošku uhnete, hned jsou agresivní. Jo? Je to něco neuvěřitelného. Navíc oni tam jsou taky pod vlivem Antify, protože ta je velice nebezpečná, agresivní. Víme to z toho Chemnic, ano, kde tam ta Antifa, aby se to dalo, hodilo těm protestujícím důchodcům, demonstrujícím maminkám s dětma a tátům od rodin, tak aby se jim to hodilo na krk, tak tam napadali ty Araby a obchody jejich a to bylo všechno vyprovokované. A já jsem si přitom, když jsem to tam sledoval, tak jsem si vzpomněl na zaprvé na Křišťálovou noc a za druhý na zapálení Říšského sněmu, protože to je nemlich ta samá situace. Tak ono stačilo se podívat, co se dělo při summitu G20 v Hamburku, jak tam srovnali půlku Hamburku prostě téměř se zemí. Jo. Tak to bylo něco neuvěřitelného. A politicky i
jak bych to nazval, politicky i vlastně, jo, jurisdikčně? Právně. Právně. Se to úplně přešlo. Přešlo. Jak kdyby se nic nestalo. V Německu je to tak, že ten levicový extremismus, opravdu ten tvrdý levicový extremismus, je politicky přehlížen, je zlehčován, je... Záměrně. Ano, samozřejmě, záměrně. A je... On je podporován. Ano. Protože když se podíváme na neziskové organizace, jako je například Amadeo Antonio Stiftung, jo, což je vlastně taková centrála Antify, tak kdo jsou její finanční mecenáši? Zelení, SPD, Die Linke a SPD, teď mám na mysli sociální demokraty německý zase, aby jsme vysvětlili, tak ti se tím vůbec netají. Ti to ještě klidně zveřejní do novin, jo. Takže tohleto... Oni to považují za správné. Ano, ano. Protože oni přeci bojují proti tomu zlýmu nacismu, který tady ale vůbec není. Protože pokud někdo srovnává dnešní nějaký, řekněme, národnostní cítění s nacismem, který teda tady byl za Hitlera, no tak je to to je pro mě blázen. Ale za prvé a za druhý, oni ti lidé si vůbec neuvědomují význam těch slov. Samozřejmě, a definice. Zatímco nacionální socialismus nadřazoval německý národ nad všechny ostatní národy světa, tak nacionalismus jako vlastenectví je cit nebo hnutí, které brání svůj vlastní národ, ale zároveň uznává i práva národů ostatních, což ano. Nacionální socialisti, tedy nacisti, nedělali. A tady se uměle a velice sofistikovaně zaměnili pojmy, že nacionalismus, když se podíváš do slovníku naučného, znamená vlastenectví. A oni si to pletou s nacismem. Ano. A záměrně. A takže ze všech vlastenců, a u vás v Německu, teda říkám u vás, protože tam bydlíš, tak v Německu to je, řekl bych, vyšroubované až do absurdity. Absurdity, do extrémní absurdity. Tam je to opravdu, tam je všechno extrémní, jo, co se týče tohle z toho tématu. Tam je všecko extrémní, tam, my jsme se tady bavili třeba o tom AfD, že nemůže, vlastně v Německu už nemůžou v žádném hotelu, restauraci nebo tak se sejít, protože prostě... Antifa by je vymlátila. Tak. A teďkon v tom Štětíně, ano. V Polsku, 2 hodiny před začátkem jim to taky. Přitom je to strana, která je třetí nejsilnější. Je to nejsilnější opoziční strana v německém Bundestagu. A vlastně prošla tím celým demokratickým procesem. Vznikla za toho demokratického procesu. A není na ní nic nelegitimního. Jo, přesně tak. A přesto se proti ní tady takovýmhle způsobem prostě mediálně a veřejně hecuje. A já tady jenom připomenu ještě jednu záležitost, teďkon jak byl zavražděný ten jeden politik, tuším, že z CDU. CDU, ano. Tak hned prostě pravicový extremismus, ten útočník, že byl pravicový extremista a že je to obrovský problém pravicový extremismus v Německu, že se to musí potlačit, že se s tím musí něco dělat a že za to může AfD díky ty jejich politice a jejich výrokům a tak dále. Přitom statistiky policejní jasně ukazujou, že pravicový extremismus je ten úplně nejnižší, který v Německu je, mnohonásobně krát ho překračuje ten levicovej. Jo, takže to jsou jenom takový prostě demagogie, ale lidi tomu věří. Já jsem teďka byla nějaká akce, a to jsem četl dneska, nějaká akce Pegidy, byla tam televize ZDF, a dělali tam přímo rozhovory údajně s těma lidma, pak jsem dostal maila, že to tak není, že to je lež, psali to naše noviny, a že tam ti lidé z té Pegidy
tvrdili, no, že občas se stane, že neoblíbený politik je zavražděn a tak dále. Já jsem to četl dneska. Jo, a pak jsem dostal maila od člověka, který tam žije, a říkal, že to není pravda. Jo, to jsou všechno takové lži. Manipulace a lži. A lži. Já jsem to nechtěl říkat, ale já to řeknu. Já jsem dělal před Vánocema někdy minulý rok rozhovor pro jednu novinářku, která se mi představila jako novinářka, která píše pro newyorské noviny. A ona tenkrát se mnou chtěla dělat rozhovor na téma globálních paktů a těch aktivit, co jsme kolem toho dělali my. A já jsem se s ní tedy sešel, udělali jsme ten rozhovor a v rámci toho rozhovoru jsme si samozřejmě řekli ty svoje stanoviska. Ona teda rovnou, z ní vypadlo, že je volička zelených. Hmm. Mladá holka, jí bylo 21. Hmm. A já jsem jí řekl i o sobě všechno a tak to, ty postoje, postavení. A ten článek nikdy nevyšel. Až nedávno v jednom článku z tohohle z toho New Yorkského plátku, kde se psalo právě o vraždě tohohle z toho politika, tam jmenovala přímo mě a řekla, že jsem český neonacista. Jo? A dávala mě tam do souvislosti s tím útočníkem, s tou skupinou pravicou, do který on údajně patřil a tak dále. Jo? Takže takhle pracují média. Ano. A to je něco prostě neuvěřitelného a neuvěřitelnější je, nebo to hrůzný na tom je to, že takhle mladá holka je v podstatě už vychovaná a zdemagogizovaná k tomu ne dělat poctivě svoji práci, jako je novinařina, ale manipulovat, lhát a v podstatě, protože tohle to jsou veřejné útoky na lidi. Jo, to už nemá s novinářinou nic společného. Ne, ty novináři současní, to už jsou jenom zaměstnanci a dělají to na objednávku. Ano. A taková novinářská čest, etika, kodex, tak to jim nic neříká. Tady se podívejme na takového Šídla a další. No a já ti řeknu, když už si mluvím o ty novináři, tak když jsme měli v loni na podzim ten sraz Velké dobré, tak tam byla nějaká novinářka, taky mladá holka, Martin bude zná jméno, a ta tam vyloženě lhala, že ona musela prý si změnit na někde na Facebooku nebo kde identitu, aby se tam dostala. Ano, známý. Jo, a přitom my vůbec nic takového neděláme. My řekneme, ano, budeme mít ten a ten den sraz tam a tam. Teď, vážení přátelé, 12. října v sobotu od 13 hodin budeme mít sraz zase na Velké dobré. A ona takhle lhala a dělala z nás konspirátory, dělala z nás nějakou tajúplnou sektu, protože si kvůli nám řece vůbec nemusela nic měnit. Ona se nás ani neptala nic takového, zkrátka tam dověděla se, kde to je, tak tam přijela a lhala. Ano. Co to má společného s novinařinou, že? Ano, ano. Bohužel takhle dneska pracují. Média. Tak máme tady SMSku od Pepi Žižky. Zdravím Zdenku. Krátce jsme se setkali ve Velké dobré. Ano. Výborně, ale další příležitost bude zas až tam. Nebudeš do té doby třeba někdy v Českých Budějovicích? Já možná budu, protože jsem slíbil, že tam udělám jednu besedu. Děkuju za připomenutí a dám vědět. Takže každopádně se těší Pepa Žižka na další setkání. Taky se těším. Tak teď je mu další SMS-ku. Sláva rodu, zdravím obuch panův. Všistko dopadne fajně, i když to bude bolet. Čtvrtý odboj funguje. Ludy mají EU Sojuzu plnou řiť. Je nás hafo. Oni to vždycky fásli a fásnu to zasej. Jak ti zvenku, tak ti zvnutra. Za vlast
svobodu a čest, lepší padnout postojačky, než žít na kolenu. Perun s vámi, Martin ze Slezska. Zdravím, Martina, moc hezky napsaný. Tak ano, to píše tím, ale v podstatě on tady citoval známou bojovnici proti Frankovu režimu před druhou světovou válku Dolores Ibaruri, která přišla o své syny, nakonec zemřela, taky byla zabita. A když se jí ptali američtí novináři, kteří tam byli jako nezávislí, a to ještě se psala pravda, tak proč teda takhle riskují všichni? A ona právě řekla, že lepší je zemřít v stoje, než žít na kolenou. Ano. A já tvrdím to též a my bychom na tato slova, téhle statečné ženské, neměli zapomenout. Ale i zeptám se tě, Zdenku, jakým způsobem, že jsi v Německu, mě furt tedy do hlavy jedna věc. Přece jenom tam musí být mladí, silní chlapi, raudís, jo, kteří si řeknou, doprčit se práce, přece nám nebudou poroučet takovýhle i neinteligentní vetřelci, že se nedají dohromady. Ve Švédsku se tam udělali už ti nějaký Odinovi vojáci, sice jsou nacistický a já nevím, co ještě, ale aspoň se s nima perou. Ale Vladimíre, tak to víš, že tam jsou určitě, nebo určitě, tam jsou skupiny mladých takovýhle. Jsou taky označováni za nácky. Můžeme jmenovat například tu generaci identity. Jsou tam, já je neznám, ty skupiny všechny. Já dokonce i vím, že jsou skupiny, nebo jsem slyšel, že jsou skupiny, já to nevím, a slyšel jsem to, že jsou skupiny právě, řekněme, relativně mladých Němců i mimo Německo, jo, kteří prostě jsou nějakým způsobem spojení a tak dále. Ale jako co oni teďkon můžou dělat? Jo? Já si myslím, že nejenom v Německu, ale po celé Evropě, že jsou určitě skupiny, nazvu to třeba odbojem, který prostě čekají, až ten průšvih bude největší. Čtvrtý odboj, píše Martin ze Slezska, Perun. Ono, Zdenku, teď mě napadlo, ona tady byla taková akce po celé Evropě, že se udělala amnestie na nelegálně držené zbraně, kdy mohli lidi, kteří měli nelegální zbraně, beztrestně je odevzdat. A na to, krátce na to, hodně lidí to udělalo. Ano. Krátce na to vyšel ten odzbrojovací přípis nebo předpis. Myslíš si, že už to mělo tenhle ten význam, aby odzbrojili Evropany, aby se nemohli bránit? No tak to stoprocentně, protože když se vrátíme zpátky, tak u nás to bylo, kdy tuším, že v roce 2014, ano. To bylo krátce před tím, než vlastně nastoupila ta vlna migrační. Ano, takže ono to bylo takhle dopředu. No ale na druhou stranu... Já si myslím, že to nebyla náhoda prostě, jo? Že to byl... Já jsem o tom přesvědčený, že to tohle, nebyla to odzbrojování, náhoda prostě načasované. Nebyla. Načasované. Tak. Přesně tak, načasované. Mně se taky lidi ptají, no... Pan Skalický říká, že není těžké udělat zbrojní průkaz. Oni se snaží, Evropská unie, to co nejvíc snížit. A já říkám jinou věc. Kupte si praky. Já jsem nedávno čet, že nějakým, někde v Tajze, si udělal kluk prak. Měl tam nějaký kuličky, ty železný. A když, bylo to v loni v zimě, a když mu ten vlk napadl nějaký stádo u té vesnice, tak on ho zastřelil prakem. Takže doufám, že prak ještě nezakážou. Tak v Německu třeba tam je zakázaný už skoro úplně všechno. Jo, tam, i prak? Tam, nevím, jestli prak, ale tam nemůže člověk mít elektrický paralyzér u sebe. Ano, sprej. Pepřový sprej u sebe mít člověk může, ale musí mít označení, že je to na obranu proti zvířatům.
a nesmí ho použít člověk proti druhému člověku ani při napadení. Tak a jdou do hajzlu. No je, v Norsku se stal případ, nedávno jsem to četl, že migrant přepad a chtěl znásilnit holku, mladou někde, a ona se ubránila pepřákem a potom byla stíhaná ona, ano, protože to tam je zakázaný. Ano, a to, ale takhle to funguje v Německu. Tak to opravdu je potřeba z té Evropské unie vypadnout. Je. Já svůj názor na Evropskou unii neměním. Já jsem jasný zastánce Chexitu. Tak tady se nám ozval zase Jiří Neuberg. Děkuji za odpověď. Máte pravdu, právě si ověřují početní stav německé armády. Je to až zarážející, ten reálný stav je alarmující. A nejen pozemní vojsko, právě tu článek německá ponorková flotila mimo provoz, Jiří Neuberg. Já jsem o tom chtěl hovořit, ale nedostali jsme se k tomu, tak jenom jsem si přečetl na nějakém německém serveru, že tam museli odtáhnout německou ponorku do přístavu, do suchého doku, a to ještě jenom měli velký štěstí, že se jim dokázala vynořit z té vody a že v podstatě Německo nemá žádnou funkční ponorku. A to jsou všechno, pane Neuberku a ostatní posluchači, informace, které k tomu hovoří. Navíc o tom hovořil pan Martin Koller, to je vojenský analytik, odborník, a ten právě říkal, že nemusíme mít strach nejenom z Bundeswehru, jako teda, myslím, ten svobodný svět mimo Evropskou unii, ale ani z britské armády, protože britská armáda, a to nám potvrdil pan Benjamin Kuras, který tam žije střídačku na střídačku, je na tom podobně. A teď se tě zeptám, Zinko. Makrela a Macron, to se krásně rýmuje, tak jsou velcí propagátoři vzniku evropské armády. Ano. Brání se tomu Stoltenberg, generální tajemník NATO, protože říká, proč by se alternovala vojska NATO. Ano. Ale proč oni to chtějí tak vehementně prosadit, tu evropskou armádu? No, to je otázka. Já jsem na to ani od vrcholných politiků německých nedostal jasnou odpověď. Oficiální důvod je ten, že Evropa musí být připravená i mimo rámec NATO být schopná se ubránit ruskýmu například napadení, nebo oni říkají napadení zvenku. Samozřejmě můžeme spekulovat o tom, jaký ty důvody jsou opravdový. Ale já to zase vezmu z jiného úhlu pohledu. Když se podíváme, jaký jsou znaky totalitního zřízení. Kdo má tu absolutní moc? Ten, kdo ovládá peníze, kdo ovládá obranné složky. A tím, že Evropská unie je centralizační nebo centralistický uskupení. Ano. Mimochodem, Evropská unie není oficiálně nic, ano, protože ta nemá žádný status. Tak já to považuji za velice nebezpečný, protože v podstatě my bychom, nebo nad námi by mělo i nejenom ekonomickou, to už mají teďkon, ale i vojenskou moc právě nadnárodní skupina. Já jenom dodám, máme telefon, tak se potom k tomu vrátím. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, tady Eva z Moravy, já vás zdravím. Jak pana Kapala, tak pana Chytru. Dobrý večer. Dobrý večer. A chtěla bych vám říct, protože já jsem žila v Británii, tak se pořád o tu Británii tak zajímám. A jak byste se tak pozastavovali nad tím rozsudkem toho pana soudce, který vlastně řekl, že si ta dívčina za to může sama,
Tak já sleduju tady ty případy v Británii a tam se teda dějí otřesné případy znásilnění, kdy třeba jedna dívka byla znásilněna 36 Pakistánci. Ano, to oni tam ten krank. A tam je problém s tím, že oni ti Pakistánci si vybírají jakoby děvčata z chudých rodin nebo z rozvrácených rodin, kupují jim dárky, ano. Pak je nalákají třeba do bytu, jeden je znásilní a pak ji třeba poskytne těm ostatním. Ano. A když ona už potom s ním nechce mít nic společného, vyhýbá se mu, tak oni těm děvčatům vyhrožují, že zabijí jejich rodiče a oni teda potom dobrovolně se třeba do toho domu někdy v budoucnosti zase vrátí. Ano. A tam je strašné to, že ti soudci vlastně vynáší rozsudky v tom smyslu, že však ona tam šla dobrovolně do toho domu. Ano. A tak tím vlastně dala jakoby informovaný souhlas s tím, co se tam bude dít. Ano. A v podstatě tady ty muže osvobozují. Což je teda naprosto strašné. No tak jsem chtěla vlastně se zeptat, jestli o tom to víte, jestli třeba jste o těchto případech slyšeli, a jestli třeba pan Benjamin Kuras. Dokonce jsme tady hovořili už o tom pakistánském gengu, který znásilňoval a unášel ty hodně mladé holky, 13, 12 let, 30 let ve Velké Británii. Počet obětí, na to jsem měl materiál nějaký, počet obětí jde do 10 000 a to jenom ty, které o tom informovali úřady, a počítali, že to je jenom špička ledovce, že ti ostatní právě, protože jsou ze chudých rodin, tak že ani to neohlásili. Takže děkujeme za informaci, ono to je všude po celé Evropě. No, je to strašný. Tak se nezlobte. Ne, děkujeme. A já jsem byla tak nervózní, že nevím, jestli jsem se představila, takže Eva z Moravy. Děkujeme moc. Tak přeju hezký večer. Taky, naschle. Tak a já bych se vrátil k tomu, k té evropské armádě. Víš, já jsem studoval historii Rakouska-Uherska. A určitě ti, kdo o tom mají povědomí, tak ví, co to byla rumburská spoura za Rakouska-Uherska. A to byla spoura při první světové válce. A kdo ji potlačoval? Maďarsi, vojáci Rakouska-Uherska. Pak se něco stalo v Boce Kotorské. Kdo to potlačoval? Čeští vojáci. Takže kdo, když jsem viděl první ze začátku žlutý vesty, tak tam měli ty obrněné vozy vojenské s kým? S vlajkou Evropské unie. Ano. Takže tady na to, podle mýho názoru, jsou vytvářená ta evropská armáda. Čekají nepokoje, tak ano. Přece by Češi nestříleli do Čechů, nebo aspoň ti slušní, ale když by sem přišli, dejme tomu Francouzi nebo Portugalci, no tak co je, takže jestli není tenhle ten smysl. Určitě. A je to i logický. Protože my vlastně už takový zárodky jsme tady zažili a to tou smlouvou mezi Českou republikou a Německem, kdy vlastně už dnes může německá policie zasahovat po celém území. Po celém území. Nejenom příhraničí. Ano. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pánové, zdravím posluchač Pavel Valenta, České Budějovice, zdravím pana Chytru i vás, pane Kapale. A chtěl jsem jenom tak na to stvrzení o té akci, nebo takhle, vy jste říkali, že ta Evropská unie vlastně nemá žádný, vy jste říkali, že Evropská unie je vlastně na podkladě nějakého sdružení. Ne, to je dobrovolný svazek evropských států. Tak. A teďko, já jsem nedávno slyšel rozhovor, mluvil tam pan Hrabin, to je člen nejvyššího soudu Slovenska, kandidát na prezidenta, a on říkal, že vlastně nemá toto sdružení větší pravomoci než kterýkoliv jiný zahradní spolek. On to tam přirovnával k tomu, že vlastně to, jak se jednotlivý státy zbavují svých pravomocí a převelují je na Evropskou unii, tak je to chyba těch států, že se ztrácí tím svoji suverenitu, ale tak, jak je delegovali na Evropskou unii, tak je zase můžou si vzít zpět. To není žádný problém, prej.
Takže jenom na to konto, že jak jste říkali ohledně té armády a tak dále, samozřejmě já si myslím, že je to cílený proces, aby se potom všechno rozrušilo a udělala se tady jednotná armáda, ta justice, ta už de facto začíná v tom jejich gardu jako pracovat, že osvobozují ty migranty a tak dále, to vidíme všude. A ještě jenom na to konto té policie, tak jsem zaznamenal předevčí zprávu, že policie ve Švédsku tam už jako nezvládají ty svoje no-go zóny a tak dále, ale oni tam dokonce mají na tento rok menší rozpočet o 500 milionů, jo, to je přepočtu na naše koruny. Takže to vychází úplně tragicky. Ono samozřejmě, jak říkal pan Kuras, taky to v Anglii nevypadá s armádou i s policií. A ve Francii, to jak jsem slyšel minulý rok, tak tam povídal jeden, který se o to zajímá, tak říkal, že tam jsou podstavem, a to se nejedná jenom o policii a armádu, ale i o záchranní složky, jako je zdravotnictví anebo hasiči. Jo. To je pravda, tak. Protože tam jsou běžné případy, a zase to víme od mailů našich posluchačů přímo z Paříže, tam jsou případy, kdy třeba migranti, když dělají bordel a zapálí auta, přijdou tam hasiči, tak jsou napadáni. Ano. Když sem přijede záchranka, tak ty záchranáři jsou napadáni. Jenom za rok 2018 bylo zraněno s různým typem poranění při těch demonstracích nebo při těch bouřích migrantů, teď nemluvím o těch různých vestách, 531 policistů, a oni žádali, aby směli používat ostré náboje, a on jim to nebylo dovoleno. Takže to je pravda, je to takhle špatně. A jinak, co se týče Švédska, Zinku, my jsme si tady řekli, že Švédsko bude zřejmě prvním státem, kde zavlaje zelená vlajka. Ano, protože tam už ten počet, ta porodnost versus počet obyvatel a tak dále, tak tam už to překročilo tu hranici. Tu hranici, že už tam není návrat. Tam už není návrat. Já jsem četl, že ve Švédsku teď zakázali kouřit lidem i na zahrádkách, a ministrická předsedkyně prohlásila, že chce mít ve Švédsku do roku 2025 nekuřácký stát. A slyšel jsem krásný komentář. Ano, po roce 2025 bude Švédsko bez kuřáků a bez Švédů. Jenom na ukázku, jeden slovenský poslanec, který je tam za Kotlebovce, myslím, nevím, ale říkal, jak probíhal ten první den sezení toho parlamentu, kdy si tam poslouchali tu odu na radost a tu jako evropskou hymnu, přitom to jako hymna nemůže být, protože Evropská unie není stát. Není stát, je to nonsense. Ale on říkal, že prostě to probíhalo úplně drasticky, jo, protože tam před tím parlamentem tam demonstrovali v ten den Katalánci, protože jejím poslancům tam nebylo umožněno, nebo ta španělská vláda jim neumožnila, aby se zúčastnili tohle zasedání. Jo. Potom tam měli protest proti Nigelu Farageovi a té jeho straně pro Brexit, tak tam demonstrovali zase ty poslanci britský, který byli pro unionistický. A na to konto ještě 16 kilometrů od sídla parlamentu byla plovárna a tam byl konflikt, že asi 15 nebo 20 migrantů napadalo ty ostatní bílý holky, takže strašný problém tam měli s nima. Jo? Takže jenom tak proběh multikulturní Brusel. Já tady budu mít příští týden, ale přes příští týden bych sám rád pozval oba dva naše europoslance z SPD, tedy Ivana Davida i generála Blažka. Ale jinak, co se týče těch Katalánsků, určitě to víš taky, Zinku, Evropská unie má takový jeden vykutálený paragraf. Ti poslanci musí být nejdříve ratifikováni ve své zemi.
To znamená, když tady ti naši dva SPDácky poslanci, tak ti dostali od nás potvrzení, že jsou opravdu vyhráli ve volbách a s tím přišli do Evropské unie, teda do Bruselu, a oni je tam pustili. Kdežto na ty tři poslance katalánské je vydán ve Španělsku zatykač. A pokud oni by přišli do Španělska si pro ty vítězství volet po to potvrzení, že jsou opravdu legitimní, protože to by se mohl prohlásit, já jsem vyhrál volby, že jo, tak by byli okamžitě zatčení. A teď je ten paradox. Oni sice mají imunitu, ale protože ještě nejsou de jure poslanci, tak tu de facto tu imunitu nemají. Tak proto tam byly ty katalánské protesty, protože to je takhle udělaný, a dokonce je tam ani nepustili ty tři poslance, ty katalánce z ty Barcelony, ani dovnitř. Takže tady aspoň vidíme, co to je za svinstvo Evropská unie. Ano. A Zdenku, co říkáš tomu, že naši poslanci, pan Ivan David a generál Hynek Blaško, zůstali stát, když hráli Odu na radost, protože neměli důvod stávat. Tak mě to udělalo radost. Mě taky. Mě to udělalo ohromnou radost a taky mi udělali radost i ti členové té Farážovo strany, kteří si stoupli, ale otočili se zády, protože to tak takový gesto to opravdu Evropském parlamentu ještě nebylo a myslím, že v žádném parlamentu, a byl to jasný signál. Byl to jasný signál tomu, podívejte, co si o vás myslíme. Já jenom ještě, když máme na telefonu teda pán, tak já bych sem ještě jenom doplnil, že to napadání těch řekněme, nebo to sexuální obtěžování třeba i mladých dívek právě migrantama na těch plovárnách, tak to je každoročně v Německu, teďko je čerstvý případ taky, kdy se otec jedné takovýhle dívky zastal, teda snažil se jí nějakým bránit. 600 těchto z těch nových přistěhovalců se ne na ně jako vrhlo, ale pustilo se do té vlastně rozepře mezi tímhle s tím tátou té holky a tím násilníkem. Ano. Takže to prostě, já jenom řeknu tolik, že tam, kde bydlím já ve Wedding, je taky v berlínském části Wedding, je taky plovárna, a tam já bych se teda neodvážím jít kolem toho plotu na to, abych šel dovnitř. Hlavně v létě, protože tam v podstatě člověk Němce nepotká. A když tam Němec vleze, tak zase hodně rychle mají pryč. Jo. Ne, že by jako chtěl, ale že je odejít. Jo, je vyhozen. Jo. No, vyhozen, spíš vytěsněn, vytlačen. Vymlácen. Tak. Pane Pavle, díky za telefonát. Jestli bych se mohl pana Chytrý zeptat, ano, na jednu věc. Já jsem to nesledoval úplně od začátku, slyšel jsem až druhou půlku, ale jestli jste se zmiňovali, jestli náhodou v Německu neproběhlo v tisku nebo v médiích nějaký posouzení zdravotního stavu Merkelový, ale specialistou. Jestli něco takového tam proběhlo v Německu. Jo? Děkuju moc krát a mějte se pěsky. Naschledanou. Já jsem to taky úplně přesně nesledoval, ale média mluví o tom, že paní Merkelová, tím jak má ten třas, tak u ní byla diagnostikována nějaká nemoc. Já nevím jaká, ale bylo to oficiální stanovisko. Takže já to zkusím zjistit, tak to hodím na Facebook. Tak já jsem dostal informaci od doktora, který neurologa, a ten viděl ty záznamy a říkal, to je jasný případ Parkinsona. A tak Parkinsonovi. Jo, myslím, že o Parkinsonovi se tam bavili. Je to jasné. Tak protože máme po 9. hodině, tak jenom poslední SMS-ku. Dobrý večer, zdravím pana Kapala a mladého pana Chytru. Být mým synem v dnešní zvrácené době bych se o něj jako matka moc bála. Je to úžasný bojovník za práva Evropanů. Sleduji politiku asi přes rok, skoro denně, a nebylo mi z toho ze začátku vůbec dobře. Snažím se to říkat mým dětem, ale moc mi nevěří.
Dokud se jim nic nestane nebo jejich okolí, tak to nebudou řešit. Mé dceři stále připomínám být opatrnou a koukat kolem sebe. Moc vám fandím a přeji, aby takový lidé, jako jste vy, bylo co nejvíce. Velký obdiv vám oběma. Pavlína Strutnova. Tak, děkuju. Tak, vemu ještě jeden telefonát, ale opravdu poslední, protože už je hodně hodin. Tak, dobrý večer, prosím. Dobrý večer, vážený pane Kapale. U telefonu je Pepek z Podolí. Zdravím váženého pana Chytru. Dobrý den. A dopředu se omlouvám za svoji nejasnou otázku. Já jsem takový člověk, celý život dělal v dopravě, takže se o to zajímám. Město Gotha, bývalá NDR, byla tam veliká vagón fabrika, dělali se tam vagóny pro České dráhy. Tramvaje. A jezdila tam nádherná lesní tramvaj, která z toho města jela hodně daleko do lázeňské oblasti. A já jsem od kamarádů, kteří se tam byli podívat, dostal jízdní řády. A s hrůzou jsem zjistil, že všechny ty tramvaje jsou ve 20 hodin večer doma. Prostě po 20. hodině žádná tramvaj nikde nejezdí, ačkoliv se tam jezdilo do 1 hodiny v noci. Takže můj dotaz zní, to jako dneska ty Němci nechodí někam za zábavou nebo nemají odpolední šichty. Prostě takový jako mrtvý město mi to připadalo. Já předem moc děkuju za odpověď a půjdu si poslechnout počítači a moc děkuju za hezký pořad. Děkuju a dobrou noc. Dobrou noc. Tak. Já na to v rychlosti odpovím. Může to mít souvislost a já se domnívám, že ta souvislost je správná. Spousta německých měst, řekněme, kde se vyskytují právě ti nově příchozí migranti, tak zavedla takzvaný noční klidový režim, v rámci kterého se právě utlumuje už v brzkých večerních hodinách například právě doprava, obchody se třeba zavírají dřív a tak dále, parky se zavírají a tak dále. A to právě z toho důvodu, aby se snížilo to riziko napadání například nebo útoky na ty občany domácí a aby se snížilo to riziko té kriminality. Nevím, jestli je to přímo případ tohle z toho města, ale vím, že v některých městech se toto zavedlo a to už je rok, dva dozadu. Tak poslední moje otázka. Zinku, nepřipadá ti to, že už to tady bylo i u nás v protektorátu? Zákaz vycházení po 8. hodině? Tentokrát to je doporučené, protože se jedná o život těch lidí. Tehdy to bylo opačně, ale význam je stejný. Večer seďte doma na zadku a nikam nechoďte. Máš pravdu, Vladimíre. Takže vracíme se zpátky okruhem. Ano, historie se opakuje. Ano, přesně tak. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se Zdeňkem Chytrou všechno. Věřím, že se vám to líbilo. Mně taky. A zase se domluvíme za 14 dní pravděpodobně, nebo jak na tom budeš mít, se domluvíme. Ale včas to dáme vědět. Zase bychom to udělali v pátek, protože to ti nejvíc vyhovuje. Děkuji, že jsi sem přijel z Berlína. Já děkuji moc za pozvání, velmi rád. A díky za to, že jsme si tak mohli popovídat a přeju ti hodně úspěchů v tvý práci. A dávej na sebe pozor. Jo, já na sebe dávám pozor a teď se pustím pořádně do těch Benešových dekretů, protože to se musí rozebrat do detailu a musí se na to tlačit. Tak jo. Takže zdravím. Máte se na co těšit. Takže vážení přátelé, to bylo povídání dneska. No a my si dáme na závěr tu krátkou písničku od Tomáše Hortela. Já se s vámi loučím a přeju si, aby se vám další pořady líbily. To přeju vám, teda ne sobě, ale vám. A po nich klidnou dobrou noc. A prodloužený víkend si užívejte.